Je pozoruhodné, že Jizerské hory, část Libereckého kraje, jsou z pohledu produkčního zemědělství téměř bezvýznamné a přesto v rozmezí 5 let dokázali vygenerovat 2 vítěze prestižní celostátní soutěže Farma roku. V době, kdy slyšíme nářky nad poklesem a útlumem zemědělské výroby, Farma Půlíčkových si na trhu našla své místo a řeší opačný problém. Oceňuji ekologické myšlení hospodáře, který nejenže vyrábí zdravé a chutné potraviny, ale energii k jejich výrobě získává ze sluneční energie na střechách farmy a rozvozová chladicí auta pohání zemní plyn. Farma Půlíčkových je originální tím, že tradiční historické spojení tohoto podhorského regionu, to znamená zemědělství a sklářství, dokázala spojit a ukázat i v moderním pojetí ve stylu výletního areálu, který každoročně navštíví cirka 25 000 návštěvníků. Původně tady byl velkokapacitní teletník, který jsme ještě s 2 kolegy a s manželkou koupili podíly od lidí a začali jsme tady dělat sklářskou výrobu. Tu sklářskou výrobu už dělal náš dědeček. Tady má historii někde od 14. století. A zároveň, protože jsme s manželkou dělali ve zdejším družstvu, ona zootechničku a agronoma, a táhlo nás to k zemědělství, tak jsme tady založili farmu. Postupně za těch 10-15 let vyrostla tady farma, která je dneska, co se týče dojných koz a ovcí, největší v České republice. Tak s tímhle autem, s tím rozvážíme 3x týdně naše výrobky po Praze a širém okolí. Nejenom dodáváme do hypermarketu Globus do centrálního skladu, ale také do dalších 10 až 15 obchodů v centru Prahy. Mimo jiné jezdíme 2x týdně na farmářský trh do Prahy. Or sheep cheese. Goat cheese naturel, sheep naturel, or sheep. Denně sem přijde těch cizinců poměrně dost, buď to znají ze své vlastní země, kde vlastně ty biopotraviny se dělají již dávno, tak právě dochází i na ty farmářské trhy a schánějí tyto potraviny. Ochutnávejte, všechno je popsáno. Každý rok prakticky získáváme nějaký výrobek oceněný jednak Libereckým krajem a jednak v soutěži výrobků regionálních potravin. V soutěži Libereckého kraje vyhrál ovčí sýr přírodní a v soutěži regionálních výrobků vyhrál kozí kefír. Na mě zůstává taková ta trošku nemoc příjemná práce, což je administrace různá. Chod farmy zajišťuje naše rodina celá a k tomu 10 zaměstnanců. My máme práci celoročně, protože máme rozložený stádo do více skupin, aby jsme zajišťovali výrobky podle požadavku spotřebitele, takže připouštíme celoročně a vyrábíme sýry celý rok. Ukazujeme v turistické části, jakým způsobem chováme zvířata. Používáme k tomu výletního vláčku, který provází turisty a vozí je kolem těch našich luk, pastvin, aby měli přímý kontakt s těmi našimi zvířaty. Pro děti jsou korálkové dílny, to znamená, mají korálky, ze kterých dělají obrázek, koně, slepičky, balóny, prostě to, co je líbí. Po zdejších chalupách se nám podařilo pozbírat staré zemědělské stroje. Je to průřez nářadím zemědělským za posledních zhruba 200 let, kterým se hospodařilo na okolních pozemcích. Všechno je to kolem ekonomiky a peněz. A jelikož dneska máme sice tu naši výrobu vyprodanou a ten zájem je větší, než my jsme schopni pokrýt, ale nevíme, co nás čeká za rok, takže držme se radši trošku v tomhletom při zemi a v žádném případě bych nechtěl jít cestou, abychom se zadlužovali. V případě, že by někdo nechtěl obhospodařovat nějaký pozemek a to se nám stává, tak ho určitě rádi přibereme a obhospodaříme, ale jako brát nikomu nechcem. Spousta možností máme v nových výrobcích, jako chtěli bychom rozjet sušené mlíko, sušenou syrovátku, syn by rád, aby jsme zakoupili traktor, který jezdí na zemní plyn, aby samozřejmě základem jsou zvířata. Máme k tomu vztah, k těm zvířatům, k těm pozemku, děláme to rádi, prostě nás to hrozně baví, jinak by se to dělat nedalo.